Oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God, my whole life. Ahoj, Ker. Seru na to, ty vole. Jo. No. Grafika nic moc, jako. To je ale dlouhá desetinná čárka. Nazdar, štechy, chlapče. Jen bych chtěl, abys věděl tohle. Já tě zabiju. Ale neboj, dneska to nebude. Jsem moc línej. Zítra. Jo, měj se, čau. Jo, to za našich mladých let se používalo jiný náčiní. Svatá třetí říše. OK, dámy a pánové, vítejte všichni u dnešního videa. Vzhledem k tomu, že jste dosáhli 1000 lajků u mýho předchozího videa, co máme s mým mobilu, tak jsem se rozhodl, že dneska natočím, jak šmírnu svoje sousedy. Doufám, že se vám to bude líbit. Oh, das ist gut, Schnurrbart.